Vážená poroto, milí posluchači, chtěla bych vás přivítat u videoprezentace mé středoškolské odborné činnosti z oboru historie. Jmenuji se Vanda Černošek a chtěla bych vám v několika následujících minutách představit svou práci, která nese název Kořeny ruské expanze vůči Ukrajině, historie rusko-ukrajinských vztahů od poloviny 17. století do roku 2014. 24. února 2022 zahájila Ruská federace otevřený útok na Ukrajinu. To celé udělala jen 2 dny po uznání Doněcké a Luhanské lidové republiky. Tyto samozvané republiky byly jen některé z území, která se Ruská federace nárokovala. Jedním z dalších takových území byl i Krymský poloostrov, který Ruská federace anektovala v roce 2014. Tyto informace zaregistrovali pravděpodobně všichni kolem nás, ale už jen malá část si uvědomila, jak daleko kořeny tohoto konfliktu sahají. Prvním státem, který ve východní Evropě vznikl, byla Kyjevská Rus. Ať už ukrajinský nebo ruský národ si z tohoto názvu bere za důležitější buď první nebo druhé slovo. Už tento fakt dokazuje, jak spletitá historie těchto dvou národů vlastně je. Informace, které jsem v této práci využila, jsem čerpala již z existující literatury, a to převážně ukrajinských autorů přeložených do češtiny, například Sergeje Plochého nebo Alexandra Bojka. Cílem mé práce bylo chronologicky popsat vývoj rusko-ukrajinských vztahů od kozáckých rebelí v 17. století až po anexi Krymu v roce 2014. Také jsem v práci chtěla zdůraznit stále se opakující chování Ruska vůči Ukrajině, abych poukázala na to, proč ta situace dnes je taková, jaká je. A také jsem si chtěla rozšířit vlastní obzory a znalosti o konfliktu, abych o něm se znalostí historického kontextu mohla lépe uvažovat. Má práce se dělí na 2 části. Ta první, která je o něco kratší, se zabývá 3 stoletími, 17., 18. a 19. Chtěla bych vám teď vypíchnout některé nejdůležitější body z každého století. V 17. století v roce 1667 byla Ukrajina rozdělena na pravobřežní a levobřežní. Pravobřežní část Ukrajiny připadla Polsko-Litevské unii a levobřežní Ruské říši. Už od tohoto momentu se dnešní tedy východ a západ Ukrajiny vyvíjí v podstatě úplně jinak. V 18. století už ruské impérium získalo většinu území Ukrajiny. A v této kapitole se zabývám převážně tedy životem Ukrajinců v ruském impériu a také bych zde chtěla vypíchnout některé pojmy, které se v té době zaužívaly a jsou pro kontext velice důležité. To například Malorusko a Velkorusko, jak tedy označovala ruská vláda, Maloruskem označovala ruská vláda Ukrajince a Velkoruskem tedy etnické Rusy. A také se zde zaužíval pojem Novorusko, čímž nazývala carevna Kateřina Veliká východní Ukrajinu, což byla to vlastně jedna z dalších guberní ruského impéria. Je to důležité protože chtěl tak i stát, který tam chtěl vytvořit, nazvat ruský prezident Vladimír Putin. V 19. století v té kapitole se tedy zajímám převážně o ukrajinské národní obrození a nějaký průmyslový rozvoj jihovýchodu Ukrajiny, který bude nejen pro 20. století, ale i pro 21. století velice důležitý. Druhá část mé práce začíná revolucí roku 1905, která přinesla první změny jak v ruských částech impéria, tak i v těch ukrajinských. A následně celé tyto nepokoje vyvrcholily před skončením první světové války při bolševickém převratu v roce 1917. Potom tedy vypukla občanská válka a posléze vznikl Sovětský svaz. Důležitým bodem, který bych zde chtěla zmínit, byla jedna z několika politik Josefa Vissarionoviče Stalina ve 20. a 30. letech. Byla to takzvaná politika korenizace, která se kladla za cíl získat důvěru nejen ukrajinských, ale i dalších národností, které se v Sovětském svazu ocitly, ať už dobrovolně či nedobrovolně.
a také se zde zabývám nacistickou okupací Ukrajiny, kdy se našli další, kteří by chtěli využít ekonomických výhod ukrajinského území. Dále pak přichází důležité datum rok 1954, kdy byl Krymský poloostrov, který byl předtím součástí Ruské sovětské federativní socialistické republiky, předán do Ukrajinské SSR. A šlo tedy o 300. výročí podepsání Perejaslavské dohody v roce 1654, čímž se kozácký hetman Bohdan Chmelnický v podstatě, dalo by se říci, upsal ruskému carovi a po této dohodě si ruský car vzal ukrajinské území pod křídlo a v podstatě od té doby na něj pohlížel jako na národ, který mu patří. Potom tedy popisuji i 60., 70., 80. léta a také se snažím o vlastně poukázání na oddělování Ukrajiny od Ruska a jejich vztahy v 90. letech, čímž tedy se Ukrajina od Ruska formálně oddělila. V 90. letech bylo podepsáno několik smluv, a to včetně smluv o tom, kdo vlastní černomořskou flotilu, která je jak pro Ukrajince, tak pro Rusy velice důležitá. Jenomže vliv Ruska na ukrajinskou politiku se opět začal vracet. To se nejvíce projevilo po prezidentských volbách v roce 2010, kdy vítěz prezidentských voleb Viktor Janukovyč porazil Julii Tymošenkovou, což byla spolupracovnice a také premiérka za prezidentské vlády Viktora Juščenka, který byl velice proevropsky orientovaný, zatímco Viktor Janukovyč spíše začal přihlížet k Rusku a hledat partnery opět tedy na východ. Celou práci zakončili anexí Krymu, která se stala jen krátko po tom, co se ukrajinský prezident Viktor Janukovyč rozhodl nepodepsat asociační dohodu s Evropskou unií, což vzbudilo obrovské protesty, převážně tedy ve velkých městech jako v Kyjevě nebo Lvově, kdy stovky a tisíce studentů protestovali proti tomu. Tato událost nese název Euromajdan a tohoto chaosu v zemi právě využila ruská vláda, která se po Euromajdanu rozhodla Krym anektovat. Na závěr bych chtěla říct, že si myslím, že má práce splňuje zadání, které bylo této práce vytyčeno. V poměru s časovou osou bych řekla, že je i dost detailní proto, aby čtenář pochopil hlavní kořeny této problematiky. A nakonec bych chtěla poděkovat panu docentu Radomíru Vlčkovi z Akademie věd České republiky, který mou práci vedl, ovšem ze zdravotních důvodů jsem ji nemohla pod jeho vedením dokončit, proto bych chtěla poděkovat své paní profesorce Janě Henzlové, která mi, jak už s korekturou, tak i s dalšími věcmi ohledně dokončení práce velice pomohla. Děkuji za pozornost.